Ahoj! Ahoj! Vítáme vás na naší expedici Jeseníky 2023. Jo! Dámy a pánové, vítáme vás tady na severní Moravě a zde v tomto hotelu se natáčel nejznámější filmová pohádka S tebou mě baví se. Odsaď skákal známý herec z balkóna, až utíkal za kamarádema. Po cestě jsme potkali ještě tohoto známého herce, s kterým se Ellen vyfotila a my jsme tak mohli krásně pokračovat. A tak jsme se vydali po naučné stezce Bílá Opava, která nás vzala po mnoha krásných mostcích, schodištích a lávkách, po březích Bílé Opavy, nejkrásnější horské bystřiny Jeseníků, které jsou fakt opravdu krásné. Toto jsou jedny z mnoha schodů této krásné cesty. OK, já jsem vám chtěl říct, že jsme někde, Kubo, kde jsme? Jsme v lese. A jdeme cestou, kterou nám doporučila tady maminka od Ellen. Děkujeme, moc to užíváme tady v pralese. A nashledanou. Elenko! V jejich bufetu jsme si dali kolu a fantu, občerstvili jsme se hezky, načerpali nové síly a vyrazili jsme dál na cestu. Ano, Kubo, děkujeme. Právě odcházíme od pradědu. Ještě jdu! Tam někde je praděd. A jdeme směr. Ano! Švýcarna a červenohorské sedlo. Nice. Jaká byla cesta podle tvých jako očí? Bylo to moc jednoduché. Keca, bylo to náročný. Za mě to bylo hrozný, ale teď už to bude skvělý. Zima. Takže ještě počasí, informace. Předáme slovo naší rosničce. Do kopce bylo teplo, ale jakmile jdeme po rovince nebo z kopce, tak tady docela dost fouká a tepluje to tak třeba na 15 stupňů. Pocitově dobře. Pocitově. Děkujeme. Nakonec nám vyšlo i sluníčko, tak to bylo fajn. Vyrazili jsme hezky klidným krokem ke Švýcarně. Moment, vy vlastně ještě nevíte náš plán cesty. Ellen, můžu tě poprosit? Takže my, jelikož vlastně nemáme žádný jakoby úplně pevný plán, takže teďka pravděpodobně dojdeme na Červenohorské sedlo, z Červenohorského sedla na Červenou horu a potom k takovému oknu, kde jsou fakt jako pěkný záběry. A potom půjdeme na Keprník, kde bychom měli pravděpodobně přespat, ale uvidíme, jaký budou podmínky a jak tam vejdeme. Další den bychom měli dojít na Kralický Sněžník, což bude v podstatě cca 28 km na ten den. Uvidíme podle toho, kde to zakempíme. A další den už jenom krásných 19. Kluci, co budete dělat teďka? Budeme dělat Příprava techniky. Počkej, já nemám botu. Aha. Dobrý, dej mi to. Tady dám SD kartu. Jo, to je takový ten, jak ho hodíš do vzduchu, on se rozloží. Je tady fakt krásně teďka. Ještě dneska. Tak tomu udělej aspoň ty ručičky. Kubo, popište nám svůj fit check. Straž pytel, mouška, jdem.
takže my pokračujeme stále směr Červenohorské sedlo. A Červená hora. A jsme všichni velmi unavení. Ellen? A dokonce přemýšlím nad autobusem zítra. Tak jako jsem unavený, ale chci to zvládnout, že jo? Měli jsme už asi několik set přestávek, ale to nevadí, pokračujeme a nějak to dopadne. Tam máš expinka? Já jsem odpočíval. O můj bože, my jsme to dokázali! Kde jsme? Na Červený vrchu. Jo! Hora. Tamhle někde je Hora. Keprník, tak jsme měli jako původně dojít. Ale máme tady krásný sunshine. Doufám, že si tyhle krásné záběry užíváte stejně jako my jsme si je tam úplně užívali. Akorát jsme si při nich začali vařit čaj, protože tam celkem dost foukalo, tak jsme docela jako promrzli. Nafoukli jsme si karimatky, vybarili spacáky, najedli jsme se, jsem měl si nějaké ptáčka, kupačnickou polívku, ale nějaký burgulový salát od někáč. Tímto nádherným výhledem jsme se začali chystat ke spánku. Doufali jsme, že bude klidný, ale to bychom asi chtěli moc po náročném dni. Takže dobré ráno, je 9:30, my jsme teďka právě vstali, asi vidíte. Mám napuchlý oči, jelikož jsme tady úplně geniálně postavili plachtu, která sice jako držela teplo, bylo nám teplo, neprofukovala moc, ale jak foukal brutální vítr, tak to takhle lomcovalo a dělalo to celou noc zvuky, takže jsme se nevyspali, vyspali jsme se vlastně asi pořádně jako hoďku ráno. Má kubíček, ten už chce prej domů. Tam je ten, jako surikata. Dobré dánky. Aha. Ohříváme se tady na sluníčku, protože v noci úplně nebylo příjemně, no. Potom, co jsme se nějak dali teda ráno dohromady, tak jsme začali balit, všechno jsme po sobě uklidili samozřejmě a vyrazili dál. Naše kroky vedly tamhle dolů hnedka k té střížce, kde jsme si načepovali nějakou zdravou vodu, myslím, že to je, která tekla velmi rychle, aby jsme nebyli zas tak moc zdraví, si myslím, a mohli jsme si ještě trošku odpočinout. Tyto krásné výhledy najdete po cestě ke kamennému oknu, který je za mě takový jakoby OK, dá se, ale asi bych z toho přežil, ale máme z toho taky krásné fotky. A to je hlavní přece. Jedeme do Šumperka. Máme jsou tak 9 km a do Šumperka jedeme dokoupit nějaké papání. A taky nám skoro dochází plyn, děkujeme. Šumperk, místní železárství, jakoby docela pošefilo, děkujeme. A tak úplně nějaký Lidl nějaká díra prostě a tam to prodávali, pane bože, jídlo bude, děkujeme. Jsme dojeli místo na naše místo určení a to je něco starého po... Jsme dojeli, doč. Staré město pod Sněžníkem. My jsme teďka došli na zastávku, kde jsme se zastavili a nareprezentovali kvůli tomu, že tady všude je spousta trávy a tam nahoře náš cíl jménem Králický Sněžník. Ano. Asi jo. Dámy a pánové, kdybyste chtěli vidět největšího zeměpisáře a pana, který si studuje 100% trasu a vždycky si pamatuje, kam jdeme a hlavní ten cíl, tak to je tady mistr. S tím doporučuji jezdit všude. A když plánuju trasu já, tak je to něco jiného. No, určitě. Zádu se hlásí záchrana. Čeho? Vždycky zachráním cestu. Jo. Právě vyrážíme nahoru. Je to těžká túra letos. Hodně do těla jsme si dali. Letos jo, no. Dneska bojno. Zbrzí nám mozky z toho, jak je vedro. Přesně. Bobovka jezdí, je to dobrý. Máme to je krásný, v těch sedníkách a se mi tady líbí. No, když jsme dojeli nahoru, tak nás smích přešel, protože jsme zjistili, že si to můžeme tak do 3/4 zase sejít zpátky dolů toho, co jsme vyjeli, a odtamtud teprve začal náš výšlap vzhůru. Aspoň jsme chvíli z toho měli radost, jak jsme nad tím vyzráli, ale co, stává se. My právě stoupáme na vrchol Králického Sněžníku. Kolik je hodin? Je 3/4 na 7. Je 3/4 na 7, máme krásný čas.
A tam někde nahoře je ten náš cíl, jo? Jsme už trošku unavenější, ale jediná, co nás nakopává, je pocit toho, že za chvilku budeme jíst A že bude střih a a bude spát. nahoře. Takže se uvidíme někde při stavbě našeho útulku. Při stavbě našeho útočiště. Ze stavění našeho útočiště se vám neozveme, protože jsme padli za vlast, byli jsme úplně hotoví, tak se aspoň s námi užijte tenhle krásný západ slunce. Takže včera jsme byli tady na Ještědu, pradědu, potom jsme přešli tady za ty... tady za ty kopce na Červenou horu a dneska jsme začali tady v tom městečku, starém městečku. A šli jsme tam. A šli jsme takhle tamhle, tady po těch vrškách, až semky. A zítra půjdem tudyma až semka. Dobré ráno do dne 3. Tohle je jediný záběr z tohoto rána, ale to nevadí. Tady vám ukazuju cestu, po který jsme nešli, našli jsme kratší, děkujeme za to. Ještě jsme se osvěžili a udělali ranní hygienu u řeky Moravy. Pokud vás k ní víc něco zajímá, tak tady si to můžete stopnout a přečíst si to. A my pokračujeme. My scházíme do Dolní Moravy, nebo na Dolní Moravu, už jenom pár metrů a jsme přímo tam, kde jsme chtěli být. Vaše pocity při tomto posledním? Super. Máme tu jeden neduch, s kterým se často jako potkáme, a to je zdravení v horách. V horách se většinou říká ahoj a ne dobrý den, tak jenom si to pamatovali. Vyrážíme. Ano, ano. Právě jsme na horské dráze, jo? Na největší v České republice. Bylo to velmi narychlo, ano bylo, a stálo to hodně peněz, ano stálo. A je to pěkný podíl tady tohleto, takže uvidíme, jak to dopadne. Děkujeme. Konec. End the shoes. Konec. Bye. Máme vás rádi. Ahoj. Dejte lajky, odběry, všude nás sledujte, milujte, nashledanou.